Odchovanec hradeckého fotbalu, člen jednoho z nejúspěšnějších dorosteneckých kádrů v historii FC Hradec Králové. Dospělý fotbal si zahrál za Převýšov, za Hlavice, za Viktorku Žižkov, za Roudnici nad Labem, za Vyšehrad, a když už to vypadalo, že o jeho služby nebude zájem a bude hrát krajský přebor v Kostelci nad Orlicí, tak přišla nabídka z třetí polské ligy. Fotbalista Tomáš Petrášek. Tome, pěkné odpoledne. Pěkné odpoledne, ahoj. Já jsem tady řekl výčet tvých dosavadních fotbalových, řekněme, angažmá, ale neřekl jsem to, že za 3 roky v polské lize v týmu Rakov Częstochowa si se stal kapitánem svého týmu a především jste dokázali vykopat nejvyšší polskou ligu a dneska hrajete nejvyšší polskou ligu a máte za sebou zápas s legendární ligí Varšava. Celé, když to shrnu, to zní jako fotbalová pohádka. Řekl jsi to dokonale. Jako, mně to taky připadá jako sen. Je to to, co jsem si vždycky přál. Včerejší zápas byl naprosto úžasný. To jsou ty zápasy, kvůli kterým jsem vždycky chtěl dělat fotbal. To jsou ty zápasy, kvůli kterým jsem to vydržel a neustoupil jsem z té cesty a šel jsem si za tím snem a jedním z těch snů byl zápas, jako byl ten včerejší proti Legii Varšava. Věřil jsi, když, jak jsem řekl, bylo na spadnutí angažmá v Kostelci nad Orlicí, věřil jsi, že si ještě ten velký fotbal můžeš zahrát? Co tě hnalo dopředu? Hnalo mě dopředu to, že angažmá v Kostelci nad Orlicí například, to nebylo to, kvůli čemu jsem vždycky dělal fotbal. Já jsem dělal fotbal od malička kvůli tomu, že jsem měl sen, prostě, že jsem měl klukovský sen a to mě hnalo dopředu. Já když už jsem přemýšlel o tom opravdu, že ten fotbal, který jsem hrál, ať to bylo v ČFL, ať to bylo v druhé lize, to nebylo prostě to, co jsem vždycky chtěl. Ty kluby byly na úrovni, jaký byly. Já mám z těch klubů úžasné vzpomínky, některý velmi špatný, některý dobrý, ale dělalo to, utvářelo to můj charakter a utvářelo to tu moji cestu a ta cesta na tom je strašně krásná a já jsem z ní nesešel. I když jsem už byl na pokraji, když jsem chtěl jít najít si práci, kterou budu mít rozhodně díl, než kterou bych měl rozhodně díl než svoji fotbalovou kariéru, tak i přesto já jsem tam někde zezadu v hlavě cítil, že to není přece to, co jsem chtěl, to, co jsem si přál. A nakonec jsem se rozhodl to ještě zkusit. Odešel jsem, jak si dobře vzpomněl, do té Prahy. Hrál jsem za legendární Viktorku Žižkov, i když v třetí lize, ale i tak to pro mě byla čest. Ale proč ses prosadil v Polsku a neprosadil ses v Česku? To možná není otázka úplně pro mě, ale já to cítím tak, že určitě, když jsem dostal šanci v Ačku v Hradce, tak jsem nebyl na takový úrovni, jako jsem dnes fotbalový, ale určitě byly momenty, kdy jsem cítil, že jsem si tu šanci zasloužil, ale jsem ji nedostal. Nicméně vyšlo to v Polsku. V Polsku si mě našel trenér, který přesně chtěl takovýho hráče, jako jsem já. Chtěl přesně typově na takovou pozici, na středního obránce, vysokého silného hráče a to jsem já splňoval a on mě věřil. To je možná ten důvod, protože přišel někdo, kdo mi věří a kdo mi chce dát opravdovou šanci. Jaký je zásadní a hlavní rozdíl mezi přístupem k fotbalu v Česku a v Polsku? Já už jsem si to zahrál, tu polskou ligu od třetí ligy, takže oni to už od té třetí ligy berou strašně vážně. Oni dělají všechno pro to, aby ten klub byl úspěšný, aby ty lidi, kteří jsou v té organizaci, v tom celém klubu, aby dělali svoji práci na 100%. A dělají to srdíčkem. Oni jsou takový, že opravdu jim na tom, když jim na něco záleží, tak potom jdou. Takže to byl ten největší rozdíl. Samozřejmě já jsem trefil na dobrý klub. Jo.
Mohl jsem trefit, mít smůlu na klub a trefit se klub, kde to není úplně v pořádku. Neříkám, že všechny kluby jsou v Polsku v pořádku, ale já jsem trefil na takovej, který měl svůj cíl. Já jsem tam šel s jasným cílem do 3 let postoupit do extraklasy a to se do puntíku splnilo, takže já jsem z tohohle pohledu obrovsky spokojený. Co se týče třeba toho fotbalového zázemí, často se mluví o tom, že tady u nás v Česku jsou ty podmínky velmi amatérské v 3 největších soutěžích. My jsme tam za tebou byli, v té Częstochowie, a minimálně z mého pohledu to vypadalo, že takhle teda rozhodně 3. česká soutěž nevypadá, jako vypadá v tom Polsku. Máš pravdu, já jsem měl ten samý pocit, když jsem tam přijel a hrál jsem v týmech jako je Převýšov, na který nedám dopustit, protože to vede úžasný pan Ryba, který to dělá taky srdíčkem a to jako hobby. Ale samozřejmě hraje se to na takovém hřišti, jako se to hraje, a takových klubů v české 3. lize je spousty, jo, kde se prostě najde nějaký bohatý majitel, který to má jako zábavu. Ale u nás v Częstochowie je samozřejmě bohatý majitel, který měl sen vrátit ten Rakův do extraklasy. A celkově ta soutěž je velmi dobře zorganizovaná. A největší rozdíl já jsem cítil ve fungování rozhodčích, kteří byli od 3. fond nejvyšší soutěž velmi kvalitní a ty utkání jsou řízený prostě dobře a to byl pro mě ten největší rozdíl, protože já jsem zažil v ČFL samozřejmě neuvěřitelné zápasy pod tímhle pohledem a to pro mě byla největší změna, že jsem mohl jít hrát fotbal a rozdat si to jako chlap s chlapem, jako tým proti týmu, takže souhlasím s tebou, organizačně od 3. ligy vejš, je to na jiný úrovni. Říkali jsme, že dneska jsi kapitán svého týmu v nejvyšší polské soutěži. Zatím jste dokázali vybojovat 7 bodů, ale máte za sebou ty největší soupeře, které vůbec můžete v Polsku dostat, kromě té Legie Varšava, ještě spoustu dalších. Jaká je tvoje pozice v týmu současná? Jak se cítíš v té Częstochowie? Já se v Częstochowie cítím skvěle. Já jsem jeden ze 2 hráčů, kteří tam jsou od začátku pod tímhle trenérem, což ukazuje to, že on si mě tam vybral opravdu s potenciálem tím, že tam s ním to budu táhnout až do konce. Takže my jsme svůj hlavní cíl splnili, my jsme postoupili do té extraklasy, teďka máme další cíle, udržet se v ní. A moje pozice je samozřejmě velmi dobrá. Já jsem se stal kapitánem. Pro mě to je obrovská čest být kapitánem v cizí zemi. Když jsem přišel na pohovor s trenérem před sezónou a on mi říká, že prostě s tou páskou v tuhle chvíli ani trošku nevidí nikoho jiného než mě, tak mě to samozřejmě obrovsky potěšilo, protože jsem si vždycky přál být kapitánem. Byl jsem, od malička jsem se stavěl do pozice lídera a nebál jsem se toho. A být kapitánem v nejvyšší soutěži, ať je to jakákoliv zem, tak jsem z toho opravdu nadšený a obrovsky hrdý. Já se na tu pozici ptám záměrně, protože nedávno se psalo o tom, že o tebe byl zájem v anglické Premier League, což si troufnu tvrdit, musí být velmi lákavá nabídka. Přeci jenom anglická Premier League je dost možná meta všech fotbalistů. Samozřejmě s tou souhlasím, tak to je sen. Myslím si, že každýho fotbalisty je to nejlepší liga světa. Ale konkrétní nabídka z žádného klubu Premier League do našeho klubu nepřiplula. Tam byly takový telefonáty velice zajímavý, který mě samozřejmě potěšili a ženou mě dopředu a je to pro mě znak, že dělám tu svoji práci dobře. Ale samozřejmě byly velmi dobrý nabídky z topových klubů z Polska, což si myslím je taky super. A ten Rakův o tom nechtěl slyšet, já jsem měl pohovor při prodloužení smlouvy samozřejmě s majitelem a on mi říkal, že první sezonu v extraklase mě nevidí nikde jinde než v dresu Rakova, takže určitě jsem prodloužil novou smlouvu s Rakovem za předpokladu, že tam strávím první
sezónu a uvidíme po té první sezóně, jak se mě povede. Budeme 28 a myslím si, že když všechno půjde tak, jak má, tak a bude se mi dařit a my se zachráníme, tak je dost možný, že nastane ten pravý čas, kdy já po těch 4 letech budu moci ten Rakův opustit. Možná ne, a když zůstanu, rozhodně smutný nebudu, ale samozřejmě fotbal a život je o výzvách a já doufám, že mě ještě jedna velká výzva minimálně čeká. Mě vlastně nepřekvapuje vzhledem k tvé postavě a k tvé figuře, že ty i z pozice stopera nebo středního obránce si, troufnu si tvrdit, jeden z nejlepších střelců týmu. Ne-li vůbec dneska nejlepší střelec týmu, protože vy jste dali zatím v extraklase 7 branek a z toho 2 si dal ty. Čím to je, že stoper dává góly? Je to samozřejmě nejvíc o tréninku, protože já, jak sám dobře víš, já střílím góly po standardkách. Střílím góly, protože možná mám nějaký instinkt od malička do střílení gólu, ale nejvíc je to prostě o tréninkách. Je to o tom, že to fakt ty stálý fragmenty, jsem to chtěl říct polsky, já se omluvám, že ty standardky trénujeme. Fakt trenér dbá a víme, že to je naše silná zbraň, takže já jsem střelil gól Legii Varšava, což byl takový gól na konci zápasu, ale samozřejmě mě to obrovsky těší, protože to je něco velkého a ještě ten obraz toho zápasu se trošičku upravil, protože 3-0, 4-0, 5-0 je rozhodně horší než ten výsledek 3-1, takže jsem za to šťastný a to, že střílím góly, je nemůžu být skromný v tomhle pohledu, je to super vizitka pro každého obránce. Není to konečně ten důvod, proč bych je měl trenér Šilhavý pozvat do reprezentace? To si budeš do té hezké kavárny muset pozvat jeho a zeptat se ho, ale ne. Jako, samozřejmě je úplně naprosto úžasný, že my o tom se vůbec můžeme bavit, což prostě můžeme, takový je fakt. Hraju v nejvyšší soutěži polský, takže tam hráči český z téhle ligy povolání do reprezentace mají. Samozřejmě je to můj obrovský sen jako každého hráče reprezentovat svoji zem, ale já k tomu přistupuji s obrovskou pokorou a myslím si, že budu muset ještě pár gólů v těch extraklase nastřílet, aby se trenér přijel vůbec podívat, takže aby věděl, kdo já jsem, takže já k tomu přistupuji s velkou pokorou, ale je vůbec příjemný, že se o tom vůbec můžeme bavit. Teď jsem se chtěl zeptat, co je ta vstupenka do té reprezentace. Jsou to ty góly, nebo co si myslíš, že musíš udělat pro to, aby prostě ta pozvánka přišla? Tak obránce hlavně musí dobře bránit, jo. Musí dobře vypadat na hřišti v těch věcech, co se týče obrany, ale samozřejmě střílení gólu je obrovsky dobrá vizitka pro toho hráče. Takže když ta dobrá hra v obraně je ještě vyšperkovaná tím, že dává góly, tak samozřejmě za předpokladu, že těm našim nejlepším obráncům, samozřejmě jim to nepřeju, a když by se jim třeba nedařilo, tak si myslím, že je šance, aby se trenér pohlídnul po někom novým, po někom, koho veřejnost moc nezná, ale může být pro ten tým přínosem. Takže jestli nás poslouchá trenér Šilhavý, tady má jednoho takového obránce. Asi to tak je. Tomáš Petrášek, to mi díky za rozhovor. Díky moc.